Krásný dobrý den, vítám vás u dnešního dalšího videa opět z ostrova Lanzarote. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace. A v dnešním videu opět odpovím jednomu z vás na váš dotaz. Dobrý den, mám na vás dotaz, prosbu. Je možnost například online konzultace, mohla bych se s vámi spojit. Nabízím individuální coaching, pochopitelně. V tuto chvíli není prostor, ale můžete se zapsat v podstatě do pořadníku, záleží, jak rychle na to spěcháte. Jinak samozřejmě nabízím různé online kurzy. Už delší čas na sobě pracuji. Znám teoreticky už asi vše, co bych měla a snažím se to každý den praktikovat. Koukám i na vaše videa a dnes na mě vyskočilo video o vděčnosti, kterou se též snažím praktikovat, ale bydlím v paneláku a mám hlučné sousedy a měla jsem je vlastně vždy a všude, ať jsem bydlela kdekoliv. A došlo mi, že jsem si to přitáhla svým myšlením. Musím přiznat, že jsem byla skoro nadšená, že to měl někdo podobně jako já. A ráda bych se zeptala, čím se vám toto prosím změnilo? Čistě praktikováním té vděčnosti a to ve stávajícím bytě nebo to funguje až na nějaký nový? Byť se snažím myslet a praktikovat, co se má, což je v tom hluku těžké, tak mě napadá, jak to může fungovat tam, kde už bydlím. Jak by najednou mohl být klid, když sousedé neplánují například stěhování a tak dále. Moc děkuji za vaši reakci. Tak já si upřímně už nepamatuji, že něco takového jsem zažívala, nebo nepamatuji si to tak, abych vám řekla, jestli jsem se musela přestěhovat nebo ne. Ale pamatuju si, že jsem to takhle mývala na nějaké období, že jsem prostě měla hodně hlučné sousedy, takže jsem na tom nějakým způsobem určitě pracovala. To se stává často, že my si ten problém, v tomto případě hluk, bereme sebou. To znamená, i kdybyste se přestěhovala nebo se odstěhovali sousedi, tak pokud je to ve vás aktivní, tak se přestěhujete do dalšího bydlení, kde budou zase hluční sousedé, nebo se tito sousedé odstěhují a přistěhují se další. Takže samozřejmě chápu, že je to těžké v tom daném bytě si vizualizovat, že je tam klid a ticho. Můžete využít samozřejmě chvíle, kdy, dejme tomu, sousedi nejsou doma, tak v tu chvíli si představovat, že už je všechno v pořádku. Asi nemá cenu nějakým způsobem je odvymazávat. Samozřejmě můžeme odstranit kohokoliv z naší reality tím, že ho vymažeme, ale ten problém často pak zůstane, takže to není vždycky řešení. My musíme v sobě zacelit, změnit to, co se stalo a proč se vlastně toto vůbec děje. Takže nejde tak ani o tyto sousedy, jakože o to, že v nějaké chvíli jste měla sousedy, kteří byli hluční, vy jste se na to začala zaměřovat a teďka si vlastně sebou berete, kamkoliv jdete, ten hluk. Jak na to? Začala bych určitě odťukáváním EFT. Začala bych sem hledat v sobě vůbec, proč mi to vadí, co mi na tom vadí, jak mě to rozčiluje. Takže všechny ty negativní emoce, které s tím souvisí, nemůžu spát, rozčiluje mě to, rozčiluje mě to na hrudi, jsem z toho nervózní. Tak tyto pocity bych si začala odťukávat, to je jedna věc. A začala bych si samozřejmě představovat, že žiju v prostředí, kde je klid. Vy říkáte, že nemají v plánu se stěhovat. Vy, když se dostanete do přání, kde je vaše přání již zhmotněné, tak jak to popisuje v knize Vaše nová realita, tak ty věci se přeskupí sami. To znamená, vy, když si budete představovat, žiju v místě, kdekoliv, kde je ticho a klid, tak to ticho a klid prostě se stane. Buď to najdete, dejme tomu třeba přítele, který bude mít, to se vlastně i stalo mně, že možná, když o tom přemýšlím, tak já jsem se vlastně pak přestěhovala a najednou jsme začali mít klidné sousedy. To bude asi v té době jsem se pak nějak přestěhovala, když o tom přemýšlím teďka. Takže by jsem odťukávala tu frustraci, plus by jsem si vizualizovala to, že tedy klid je. Samozřejmě můžete si vizualizovat ve chvíli, kdy třeba nejsou doma, aby vás to nerušilo, nebo můžete jít, začíná nám pomalu jaro za chvíli, takže můžete si vizualizovat i někde venku, kde opravdu
je klid někde v parku nebo v lese, kde je ticho, tak si na chvilku sedněte. Představte si, že jste ve svém domově nebo někde, kde se cítíte doma a kolem vás je ticho a klid. 10 hodin večer ticho a klid, 11 hodin večer ticho a klid. Prostě cítíte se dobře ve svém domově. To, co se pak stane, to už není na vás. Možná, jak jsem říkala, objeví se nový partner, vy se k němu přestěhujete, sousedé se odstěhují, přestěhují se jiní. To, že neplánují se odstěhovat, to nic neznamená. Možná to nevíte. Možná se za měsíc odstěhují jenom proto, že vy si to vizualizujete, anebo se sklidní. I to se může stát. Ale to vlastně není na vás, co se má stát. Na vás je vizualizovat si, jsem v klidu, a v tichu, cítím se dobře a odťukovat veškerou tu frustraci. To, jak se věci přeskupí, už je na vesmíru. Toť asi všechno, co bych k tomu dodala a možná by jsem si udělala přepis minulosti, opět popisuji v knize Vaše nová realita. A podívala by jsem se na první příhodu, první byt. Možná se to stalo někdy kdysi, možná se to stalo v nějakém určitém bytě, kde jste bydlela, byl tam hluk a vás to začalo štvát. A samozřejmě čím víc vás to štvalo, tak tím víc jste byla v tom, tady prostě se nedá žít, tady je hrozný hluk. A vy jste se pak přestěhovala a bylo to to samé. Už jste si to vlastně sebou nesla, že by jsem si přepsala tu první událost, kdy tento problém vlastně vznikl. Toť ode mě vše, dneska pouze krátké video, mějte se krásně, jako vždycky, happy manifesting.